Jak už diváci vědí z naší minulé reportáže, byly 11. února oficiálně zahájeny práce na projektu obnovy nábřeží řeky Loučné v Litomyšli. My jsme se na místo vrátili s kamerou o týden později, 18. února, kdy tam probíhalo další plánované kácení nevyhovující zeleně. U Loučné momentálně došlo k vykácení většiny dřevin, které byly v plánu. Šlo o dřeviny dispozičně nevhodné nebo nevhodné i tím druhem, který byl zvolený. Byly to dřeviny nezdravé, staré. Pokácené byly například jírovce, které byly na tom zdravotně už hodně špatně, byly prohnilé. Kácely se i nálety podél břehu Loučné, pámelníky třeba, keřové porosty. Pak se kácely smrky, které byly nevhodné spíš druhově, a došlo vlastně k pročištění celého břehu. Ale kácení už je v podstatě hotové, zbývají jenom 3 dřeviny. Jde o jírovec, vrbu, která je přiřazená nově ke kácení ze zdravotních důvodů, a topol. Nyní probíhají ještě arboristické práce, dochází k ošetření dřevin, hlavně těch, pod kterými bude nejvíce lidí. Jde o vzrostlé lípy většinou, dávají se vazby na dřeviny, které by byly potenciálně nebezpečné. Na těchto záběrech z dalšího týdne vidíte, jak v prostoru budoucího nového dětského hřiště na nábřeží Loučné probíhala takzvaná tahová zkouška. 23. února sem přijeli specialisté hlavně kvůli 2 stromům, o kterých se neví, zda by pro budoucí provoz nepředstavovali bezpečnostní riziko. Při tahové zkoušce se pomocí přístrojů zkoumá a vyhodnocuje odolnost stromů proti vývratu a proti zlomu kmene či větví. Přestože se tato metoda používá v České republice už 15 let, existuje jen několik subjektů s příslušným oprávněním pro tyto zkoušky. My vytváříme uměle vichřici, to znamená, máme tady přístroj, kterým taháme, nějakou silou, která je přesně definovaná, a na tom stromě máme přístroje, jsou to takzvané snímači z posunutí, což znamená, že měříme v podstatě ohyb toho stromu při určité síle, kterou působíme na ten strom. A pak tam máme další přístroje, to jsou náklonoměry, kterými měříme vlastně náklon toho kořenového talíře zase při té zátěži. Ty hodnoty, které my naměříme, tak vyhodnocuje speciální program, který vlastně tu sílu, kterou my vyvíjíme na ten strom, přepočítává na rychlost větru. Ty data budeme teprve zpracovávat. V podstatě to, co my tady měříme, jsou určité hodnoty, na základě kterých my nejsme schopni dopředu vůbec stanovit, jestli ten strom na tom je dobře nebo špatně. My v podstatě potřebujeme na základě fotografie a vlastně naskenování obrázku koruny změřit vlastně náporovou plochu té koruny, změřit v podstatě velikost toho stromu, vypočítat jeho hmotnost, ten přístrojový nebo ten program přepočítá vlastně tu sílu, kterou působíme na ten strom, na rychlost větru ve výšce 10 metrů. A podle větrné oblasti, ve které se nachází Litomyšl, se potom přepočítává předpokládaná rychlost větru, která tady v této větrné oblasti může nastat. Tahali jsme silou 25 kN, což je síla 2,5 tuny, ve výšce 6 metrů na kmeni, a způsobili jsme deformace o maximální hodnotě nějakých 180 mikrometrů na tlakové straně, tamhle u toho červeného a už zlatého snímače posunutí, proto jsme v minusových hodnotách. Tamhle ten snímač posunutí na bázi kmene je na tahové straně, kde došlo k deformaci, k natažení vláken o 150 mikrometrů. Ten koeficient nám říká, že pokud je hodnota toho stromu, odolnost toho stromu 100%, až 150%, tak jsme v hodnotě, která je, řekněme, taková jakási šedá zóna. Pokud je nad 150%, máme jistotu, že ten strom odolá té definované rychlosti větru, třeba vichřice. Pokud je pod 100%, tak ten strom má poměrně závažný problém. Co se týká náklonu, tak se nám při síle
2,5 tuny podařilo získat náklon na bázi kmene 0,2 stupně, což je v podstatě mezní hodnota, které můžeme dosáhnout. Takže tahová zkouška proběhla úspěšně. Teď jsme v období vegetačního klidu a kácení. Co se tam bude naopak sázet? Sázet se budou břízy, borovice, javory, většinou jde o listnaté dřeviny. Každopádně bude se sázet skoro dvojnásobek dřevin oproti tomu, co se kácelo.